že to začne. Die Anno? Ja. Nee. Oh. Bauen an, die Anno mit Wasser haben, ne? Jo, to mám. Die Anno je taky banan. Ich warte Banan. Ja, Banan. Die Banan, nimm die Banan. Die Anno. Oh. Máš každého videa? Co? Takový to s tím osem, a když jste tam byli v té kukuřice. Ne. A to nejvíc míst. Adam. Počkej. Co? Ona pořád natáčí. Ještě ho vypni.